je namletýho nějakýho brouka. Samozřejmě, že to ředí, aby postupně lidi, co to jedli, onemocněli na rakovinu a na takovýhle věci. Hormonálně přenastavují celé tělo. To má označení právě tu žabičku v kroužku. Co znamená žába? Je organizace Billa Gatese, který chce snížit populaci. Jako běžná zákaznice nakoupila 8 druhů žabičkových potravin. Ty jsme odvezli do nejlepších laboratoří v zemi a začaly velké nezávislé testy, které v této zemi a zřejmě nikde jinde dosud nikdo neudělal. Sdílejte, než to smažou. Vítejte u mého nového pořadu. Společně s nejlepšími odborníky ve svém oboru se v něm budeme zabývat a rozkrývat informace, které se šíří ve veřejném prostoru. A ověřovat, jestli to jsou informace nebo dezinformace. Sledovat nás můžete na mém YouTubeovém kanálu Tuna versus. Bonusové materiály, jako například neskrácené rozhovory na Hero Hero. Tak pojďme rovnou na to. Jako tsunami se už nějaký ten čas sociálními sítěmi a řetězovými e-maily šíří informace ohledně potravin a nápojů s logem žabičky na obale. Ty prý mají obsahovat koktejl nejrůznějších zdraví a životu nebezpečných látek, například těžké kovy. Tajně do nich mají být přidávány červy, brouci či hmyzí moučka, spike protein. Mají být radioaktivní a mají v nich být koktejly pesticidů, včetně v Evropské unii zakázaného herbicidu atrazinu, který pomalu mění mladé muže v ženy a snižuje jim testosteron téměř na nulu. Může prý za to, že je stále více homosexuálů, transexuálů, travestitů a neplodných lidí. Za vším prý stojí Bill Gates. Ten prý organizaci Rainforest Alliance, která logo žáby uděluje, ovládá či vlastní a chce nás postupně vyhladit či alespoň snížit nebo ovládnout světovou populaci. Extrémně toxické. To prostě, když to dáte do těch přístrojů, co to měří, tak to lítá úplně. Žába od Billa Gatese. Je tam jedovatá žabka Billa Gatese. Oni už to dávají do oplatek. Oni už dávají jedovatou žábu i do čaju. To znamená, oni jsou vytvořeny pouze, aby vyvolávali falešné stimuly. Hormonálně přenastavují celé tělo. Kdo neví, co znamená žába, je organizace Billa Gatese, který chce snížit populaci. To obsahuje namletýho nějakýho brouka. Samozřejmě, že to ředí, aby postupně lidi, co to jedli, ty výrobky s tou žabkou, tak prostě onemocněli na rakovinu a na takovýhle věci. A teda financuje to, samozřejmě. Preto vám o tom točím video. Financuje to Bill Gates, hlavně teda Bill Gates, čím bol v poslednej dobe spájaný. Hlavně teda počas Karen 19. Všechny tady to, kde jsou škrobáci a červy a tyhle ty svinstva, tak vlastně to má označení právě tu žabičku v kroužku. Se jedná o nejjedovatější žáby z pralesa, takže jako ne, děkuju, nechci. Dokonce opíchané banány, vidíte tam jako po jehlách v pichy. Tak tam je normálně snad nějaký mimozemšťan, ten brok takovýhle oči má. A já když jsem si to vygooglila, ono to na mě kouklo, to zvíře, no to bylo něco strašného. Milí probuzení, pozor na logo žabky. Opak je zase pravdou. Jde o potraviny hmyz, geneticky modifikovaný organismus. Jedy, tak doufám, že jim někdo na to neskočil. Najdi si o tom na TikToku věci, prostě něco si o tom načti. Já jsem se o to ani nezajímal, mě to z TikToku přišlo. Jak jste sami viděli, logo žabičky v kroužku je na mnoha potravinách. Především na těch z kaká, tedy na různých čokoládách, bonbonech, sušenkách, kakaových nápojích, nanucích a tak dále. Dále pak například na kávě, čajích a nebo třeba na banánech. A tak se naše produkční Nina vydala do obchodů a potají, aby o tom nikdo nevěděl a nemohl jí nic podstrčit, jako běžná zákaznice nakoupila 8 druhů žabičkových potravin. Studentskou pečeť, lentilky, kofilu, kávu, černý čaj, čokodrink,
pomerančovou šťávu a banány. A ty jsme odvezli do nejlepších laboratoří v zemi a začaly velké nezávislé testy, které v této zemi a zřejmě nikde jinde dosud nikdo neudělal. Jako první dopravila potraviny se žabičkou na obale naše produkční Nina do nejlepších laboratoří v zemi tady na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze, kde je začal nezávisle testovat tým světově uznávané odbornice na bezpečnost potravin profesorky Jany Hajšlové a Vladimíra Kocourka. Právě teď tady probíhají testy na pesticidy, včetně již zmíněného atrazinu, který prý z nás chlapů dělá ženy, homosexuály, transexuály, travestity a tak dále. Tak se pojďte podívat dovnitř do laborky, jak to vypadá, jak ty testy probíhají. Jdeme. Takže tady je ta matrice a tady vlastně ta acetylová fáze, kterou potřebujeme. Tentokrát jsme měli v laboratoři 8 výrobků s logem žáby. Vesměs to byly výrobky na bázi kaká, pak tady byl i čaj, pomerančová šťáva a samozřejmě banány. No a kladli jsme si otázku, co je pravdy na hoaxech, které se v souvislosti s těmito výrobky šíří, a dívali jsme se na jejich bezpečnost, protože to je ten hlavní předmět útoku na tento typ výrobků. Dívali jsme se tedy na těžké kovy, dívali jsme se na pesticidy, ale moji kolegové se dívali i na průkaz hmyzí složky v těchto výrobcích a diskutovali jsme také spike protein a myslím si, že ty máš vlastně i nějaké možnosti zjistit, ověřit jejich radioaktivitu. Tak už jste asi napjatí, jak pesticidy dopadly. Laboratoře VŠCHT jich v potravinách se žabičkou na obale hledali těmi nejcitlivějšími metodami, které umí zachytit i naprosto nepatrné stopové množství 450 druhů. Nejvíce nás samozřejmě zajímal právě atrazin. Tak první, co musím říct, v žádném z výrobků, ani ve stopách, jsme nenalezli atrazin. Atrazin je herbicid, takový ten klasický, který se leta a velmi hojně používal proti plevelům, ale s ohledem na některá toxikologická zjištění, zejména o jeho vlivu na hormonální systémy obratlovců člověka včetně, tak tady ta látka v Evropské unii není povolena, čili je zakázána, ale samozřejmě se nachází její stopy pořád v životním prostředí, hlavně ve vodě, nějaké metabolity, ale v těch potravinách, které my jsme zkoumali, ani stopy. Já bych jenom dodala, že jsem velmi ráda, protože podobné špatné zprávy tak nejsou podloženy. A teď obsah ostatních pesticidů. Výsledek byl pro nás a asi nejen pro nás docela překvapením. Ostatní výrobky prakticky žádná rezidua pesticidů neobsahovaly. A jedinou výjimkou, ale to jsme čekali, jsou banány, které obsahovaly několik pesticidů. Ty nálezy se pohybovaly maximálně do 10% maximálních limitů. Ale já tady musím rychle dodat, že vlastně podle našich zkušeností a s ohledem na literaturu, většina těch pesticidů je lokalizována, je přítomna ve slupce a nikoli v tom jedlém podílu. Ale legislativa vyžaduje, aby se laboratorně při zjišťování reziduí analyzoval celý plot, takže to jsme udělali. Našli jsme tam pár reziduí, nicméně velmi nízké hladiny a musím říct, že ty nálezy byly v podstatě nižší, než jsme viděli některé třeba více kontaminované vzorky. Takže to je asi k pesticidům. Možná, že bych měla dodat, že jsme jich celkově kontrolovali akreditovanými postupy zhruba 450 sloučenin. Takže nešlo jenom o atrazí nebo pár významných látek, ale zkontrolovali jsme vlastně ty všechny hlavní, které se mohou v běžných potravinách vyskytnout. A naštěstí výrobky byly OK, byly prostě bez kontaminace. Když uděláme závěr, tak to nejdůležitější, žádný atrazín. Náš limit kvantifikace atrazínu je 0,001 mg na kilogram, to znamená tisícina miligramu na kilogram. Detekční limit je ještě o něco nižší, ale my jsme tuto látku neviděli.
v žádném z výrobků nebyla detekována. Když se podívám pro jednotlivé pesticidy, protože každý ten pesticid má jiný maximální limit, ale když se podívám na ty jednotlivé limity do evropské databáze maximálních limitů, tak vlastně ten nejvyšší nález dosahoval asi desetiny toho limitu a ty zbývající byly třeba na úrovni setin limitu, maximálního limitu pro danou látku. Takže naprosto bezpečné, naprosto v pohodě. Je, kdyby všechny výrobky měly tento pesticidní profil, tak by to bylo úžasné, čili absenci pesticidů. Potraviny se žabičkou na obale neobsahují atrazin ani koktejly pesticidů a nemění muže na ženy. Vyvráceno. A teď hmyz. Hmyz v potravinách se žabičkou na obale zkoumali odborníci tady na České zemědělské univerzitě, Fakultě agrobiologie, potravinových a přírodních zdrojů pod vedením docenta Pavla Vejla. My jsme zkoumali tady v rámci jednoho projektu, který je český projekt, a je to projekt Ministerstva zemědělství, na kterém spolupracujeme s Vysokou školou chemicko-technologickou a veterinárními pracovišti. A cílem tohoto projektu bylo vytvoření nějaké metodiky, která byla univerzální pro detekci a verifikaci potravin, které jsou vyrobené na bázi hmyzu. A my jsme využili tady ty vaše vzorky, které jsme dostali. Bylo to celkem 7 vzorků, které byly vyrobené na různé bázi. A asi je tady vidíte, které jsou tady vystavené. A detekovali jsme, nebo snažili jsme se tam detekovat druhy hmyzu, které jsou legálně v rámci Evropské unie povolené pro přípravu potravin. Proto, aby jsme ho detekovali, tak musíme mít nějakou metodiku, která bude spolehlivá, bude jednoznačná. Tady té metodice nebo těm strategiím se říká, že to je takzvaný barcoding, kdy každý druh organismu, v tomto případě to budou teda ty naše 4 druhy hmyzu, má nějakou typickou sekvenci molekuly DNA, která je pro ně jedinečná a my jsme ji schopni odhalit a identifikovat. A to i v vzorcích, které neodpovídají živému hmyzu, ale kde ten hmyz je mrtvý, kde byl nějakým způsobem usmrcený a dokonce kde ten hmyz byl různou technologií obvykle tepelně zpracovaný. No a abychom takovouhle metodu mohli vyvinout, tak jsme zaprvé museli mít živé zástupce těch druhů hmyzu, které se používají v potravinách, na kterých jsme tu metodiku optimalizovali. Potom jsme museli mít připravenou nějakou mouku, která bude simulovat vlastně tu mouku, kterou používají potravináři z hmyzu. Ta mouka byla opět připravena tady na naší fakultě ve spolupráci s kolegy a na Vysoké škole chemicko-technologické, kdy jsme ověřili, že vlastně ta technologie výroby mouky ten barcode nepoškodí. My jsme to ověřovali potom i, že ty druhy hmyzu jsme různě tepelně zpracovali, vařili, smažili, grilovali a zjistili jsme, že takovéhle tepelné zásahy vlastně ten barcoding, který každý ten hmyz má v sobě, neovlivní. No a když jsme měli takovouhle metodiku ověřenou laboratorně, tak jsme využili prostě různé druhy hmyzu, které se prodávají, doopravdy legálně prodávají, to znamená, jsou to druhy hmyzu, které mají legální označení, je tam obvykle uvedeno i procentické zastoupení toho hmyzu a na takovýchhle potravinách, které jsme nazbírali za ten jeden rok přibližně 70, jsme otestovali, zdali ta metodika doopravdy funguje a zdali jsme schopni verifikovat přítomnost daného hmyzu v dané potravině. A jaké jsou výsledky? Je do potravin se žabičkou na obale potají přidáván hmyz, potemníci, sarančata nebo snad cvrčci? Výsledky přesných a citlivých laboratorních expertíz asi mnohé překvapí. Některé naopak. Přítomnost hmyzí DNA nebyla 100% nalezena ve studentské pečeti, v lentilkách, v kofile, mleté černé kávě arabice, v čokoládovém nápoji, v černém sáčkovaném čaji Earl Grey, ani v pomerančový šťávě. Neanalyzovali jsme banány, protože samozřejmě, že to logo té žabičky se na banánech vyskytuje, ale v podstatě nedokážu si představit, jak by někdo jaksi do banánů vpravil hmyz. To znamená, ten banán je potravina s krátkodobou spotřebou a jakýkoliv narušení vlastně té slupky toho banánu by způsobilo jeho urychlení stárnutí a doopravdy, jako připustím všechnu velkou fantazii, tak si nedokážu představit, že by někdo do banánu injekčně vpravoval prostě nějaký roztok hmyzu nebo něco podobného, nebo že by nařezával slupku a posypával ty banány a tak dále. To si myslím, že je naprosto prostě produkt fantazie a nedokážu si představit, jak by to někdo technologicky vůbec dokázal zpracovat. Děkuju. Takže další dezinformace vyvrácena. Potraviny se žabičkou na obale neobsahují hmyz. A další informace, která se o potravinách se žabičkami šíří, je, že jsou radioaktivní. A tak tady máme profesionální dozimetr a jdeme to přeměřit. Džus.
Nic. 0,04 mikrosívertu. Kafe stále. Tady dokonce 0,03 mikrosívertu. To znamená vůbec nic. Čaj 0,04. Banány 0,04 mikrosívertu. Čokoládový nápoj 0,04. Kofila 0,03, studentská pečeť 0,03, lentilky 0,03, to znamená vůbec nic. Pro jistotu tady máme ještě banány, které nejsou se žabičkou na obale, a ty také přeměříme 0,04 mikrosívertu. No a vy samozřejmě všichni stejně jako my víte, že nějaký kus papíru nebo plastu radioaktivitu nezastaví. Ale přesto, aby nebyly vůbec žádné pochybnosti, tak ještě vybalíme ty potraviny a změříme je i bez obalu. Tak se pojďte podívat. Tak, lentilky. 0,03. 0,04 mikrosívertu. Nula celá nula tři. Nula celá nula čtyři. Nula celá nula tři mikrosívertu. Tak, zbývá nám ještě džus. Nula celá nula čtyři mikrosívertu. Opět nic. Takže by snad kafe? Nula celá nula čtyři, chvíle tam bylo 0,03 mikrosívertu. Nula čtyři mikrosívertu. Opět žádná radioaktivita. Tak změříme i ten banán bez žabičky, aby bylo všemu učiněno zadost. 0,04 mikrosívertu. To znamená úplně stejně jako banány se žabičkou. Tak abyste viděli, jak taková radioaktivita, radiační záření vypadá, tak jsme přijeli na ortodoncii, na rentgen, a až mávnu, tak sličná asistentka venku spustí rentgen a uvidíme, co tenhle přístroj udělá, abyste viděli, že funguje. Takže já mávám a začíná se rentgenovat. Tak jak sami vidíte, teď to vyskočilo skoro na 800 mikrosívertů, teď necelých 600. Tak vidíte, že opravdu potraviny se žabičkou radioaktivní nejsou vůbec. Že tam žádná radiace není. Protože tady byla teď, v tuhle chvíli. A protože jsme chtěli mít absolutní nespochybnitelnou jistotu, tak jsme potraviny se žabičkou přivezli sem do Státního ústavu radiační ochrany, aby zde provedli profesionální testy. Tak jedeme předat. Dobrý den, tak tady vám vezeme potraviny. Změříte nám je? Pochopitelně. Dobře. Stav je k tomu vybaven. Jak dlouho to bude trvat, než to testujete? Záleží, jakou citlivost budete vyžadovat. Bude to pár dní. A vaše přístroje umí odhalit naprosto spolehlivě a jednoznačně případnou radioaktivitu? Ano, jsou dostatečně citlivé, aby odhalili velice nízké úrovně radioaktivity nebo obsahu radionuklidů. Uběhlo několik dní a my jsme zpátky ve Státním ústavu radiační ochrany, kde proběhla ta nejpřesnější a nejspolehlivější měření. A za těmito dveřmi v laboratoři už je připraven inženýr Pavel Fojtík, který nám řekne, jak to dopadlo. Tak jdeme na to. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Tak, co jste zjistili? Jsou potraviny se žabičkou na obale radioaktivní nebo ne? Nenaměřili jsme nic, co by se vymykalo obvyklým a očekávaným hodnotám. Jednak jsme se zaměřili na kontaminaci radionuklidy, které přetrvávají v životním prostředí v důsledku zkoušek jaderných zbraní a radiačních havárií. Takovou kontaminaci jsme nedetekovali. Z přírodních radionuklidů jsme detekovali pouze draslík 40 v aktivitě
přirozené a odpovídající těmto potravinám. Vy jste měli, co se týče banánů, dva druhy. Jedny se žabičkou na obale a druhé bez žabičky na obale. Lišily se z hlediska radioaktivity nějak? Nikoliv, vůbec ne. Tedy jaké je shrnutí pro naše diváky? Aktivita radionuklidů v potravinách, které jste nám dali, má přirozené hodnoty a potraviny nejsou radioaktivní. Tedy jsou bezpečné. Přesně tak. Tedy další dezinformace vyvrácena. Potraviny se žabičkou na obale jsou z hlediska radioaktivity bezpečné. Těžké kovy, tedy rtuť, olovo a kadmium, tak také to prý do sebe dostaneme, když budeme jíst a pít potraviny se žabičkou na obale. Samozřejmě jsme tedy zadali i tyto testy. Pro náš pořad a tým profesorky Jany Hajšlové a profesora Vladimíra Kocourka je analyzovali laboratoře Státního veterinárního ústavu Praha. Tady musím zdůraznit spolupráci se Státním veterinárním ústavem pražským. Byly stanoveny zase nejmodernějšími metodami, akreditovanými metodami a sledovali jsme zde ty toxické kovy, které představují potenciálně největší riziko, konkrétně teda rtuť, olovo a kadmium. A když se podívám na výsledky, tak v žádném z testovaných produktů nebyla prokázána přítomnost rtuti, rtuť nebyla detekována. Pokud je o kadmium, tak viděli jsme tam pozadové hodnoty, protože kadmium je prvek, který se prostě v prostředí vyskytuje, ale opět velice nízké hodnoty. A já musím ještě tady zdůraznit, že vlastně ne pro všechny výrobky jsou k dispozici i ty maximální limity, protože ty výrobky jsou složené z různých komponent a pokud se má posuzovat limit, tak se musí vlastně rozklíčovat příspěvek jednotlivých komponent. To jsme neměli tady k dispozici, ale ani jsme to dělat nemuseli, protože obsah kadmia byl zanedbatelný na úrovni pod setiny miligramu na kilogram. A to je to pozadové? To jsou hodnoty, které my vlastně, když se podíváme na běžné výrobky, tak abychom nedetekovali těmi citlivými metodami kadmium, není ani běžné, čili pozadové hodnoty kadmia. To znamená ze životního prostředí. Ano, ano, jistě. A z půdy teda transfer. Jedinou, avšak vůbec ne vysokou hodnotu olova ze všech testovaných potravin a nápojů zaznamenaly citlivé laboratorní metody u tohoto čaje. Jedná se ale o naprosto běžné, spíše nižší množství, které v mnoha čajích z Asie bývá často podstatně vyšší. A pro naše zdraví není vůbec nebezpečné. Tady možná bychom mohli teď upozornit na olovo, na přítomnost olova. Jediný výrobek, kde bylo to olovo detekováno nad tou běžnou hranicí nebo nad běžným limitem kvantifikace 0,05 mg na kilogram, tak to bylo v čaji. On sice pro čaj obsah olova není legislativně ošetřen, chci říct, že není stanoven maximální limit obsahu olova, nicméně ten náš nález zase byl běžný. Olovo se nachází hlavně v těch starších listech, souvisí to samozřejmě i částečně s antropogenními aktivitami, které na těch plantážích, čili s lidskou činností. Ale to, co je důležité říct, že konzument má ještě jistotu, že i když jsou tam nějaké stopy olova v těch lístcích čajových, tak do výluhu, když si připravuje nálev, když si připravuje nápoj, tak se dostává 10 až 13% toho původního obsahu olova v lístcích čajových. Takže vlastně ta expozice nebo ten příjem toho olova se ještě vlastně o řád sníží. Takže když to shrnu, těžké kovy v produktech s logem žáby nebyly prokázány ve smyslu překvapivých zvýšených hladin. Nebyl zde vůbec detekována přítomnost rtuti. Byly zde nízké, velmi nízké pozadové nálezy kadmia. V čaji nalezeno olovo. Zase v nízkých hodnotách, pokud se díváme na běžná rozpětí těch nálezů. A pokud jde o bezpečnost konzumentů, tak mohou spolehnout na to, že olovo je ve vodě nerozpustné a do toho nálevu přejde 10 až 13%. Takže já si myslím, že i tady vlastně ty produkty s logem žáby mohou dostat nebo nestratějí kytičku. Potraviny se žabičkou na obale neobsahují neobvyklé množství těžkých kovů. Vyvráceno.
Pro stanovení spike proteinu v potravinách v současné době zatím není ověřená metoda. Virologové na ní ale už pracují a výsledky přineseme v některém z dalších dílů. Sdílejte, než to smažou. Na YouTubeovém kanálu Tuna versus a Hero Hero. Tak nás sledujte nejen tady, ale i na našich sociálních sítích. A teď k tomu, co logo žabičky v kruhu vlastně znamená. Jde o logo mezinárodní neziskové organizace Rainforest Alliance. Ta vznikla už v roce 87 v New Yorku a jejím cílem je zodpovědné podnikání, ochrana životního prostředí a lidských práv pracovníků. Snahou organizace je zlepšit život farmářů a lesních komunit spolu s ochranou přírody. Výrobky označené jejím logem mají nás zákazníky informovat, že výrobek byl vyroben s ohledem na udržitelnost a dodržování standardů pro ochranu přírody a lidských práv. Jednou z povinností farem například je, aby udrželi přírodní lesní porost ve stavu, že 40% plochy je zastíněno. Zemědělci mají také zakázáno upravovat přírodní vodní cesty či využívat dětskou práci. Jejich pracovníci mají mít adekvátní platové ohodnocení a stanovenou maximální týdenní pracovní dobu. A proč vlastně žába v kruhu? Jde o středoamerickou stromovou žábu. Žije v tropických deštných pralesích a právě ty jsou vážně ohroženy a tím pádem i ona. Proto je tato žabka symbolem udržitelnosti a ochrany pralesů. No a s Billem Gatesem, který nás prý chce přes potraviny se žabičkou zničit či vyhladit, to je také velmi jednoduché. Jeho nadace v minulosti Rainforest Alliance podpořila, stejně jako podporuje spoustu dalších projektů. Gatesova nadace poskytla Rainforest Alliance jeden grant vyplacený v letech 2008 až 2012. Menší finanční dar pak v roce 2019. Celkem šlo ani ne o 5,5 milionu dolarů. Bill Gates není a nikdy nebyl ve vedení společnosti a většina příjmů Rainforest Alliance pochází od obchodníků. Oni vlastně se angažují pro udržitelnost produkce potravin. Chtějí vlastně takovým významným cílem je dodržování standardů, které jsou významné pro ochranu přírody a dodržování lidských práv. Čili je to taková otázka fair play, prostě jak environmentální, tak teda k lidským bytostem. Jsou to produkty, které pochází z různých farem a z lesních komunit. A já si myslím, že naše výsledky dokázali, že minimálně z hlediska těch chemických rizik, tak vůbec nemusí konzumenti se obávat ani teda toho tolik demonizovaného atrazínu, který mění lidské bytosti, mění jim pohlaví, nebyl tam vůbec přítomen, nemusí se bát reziduí pesticidů, s výjimkou banánů, kde byly stopy, nebyly prokázány, byť teda naše metody jsou velmi, velmi citlivé. A to též platí o těžkých kovech. Malý nález olova v čaji, v čajových lístcích je běžný a odpovídá prostě tomu, s čím se setkáváme. A navíc, a zase teda musím zdůraznit, ležel v té nízké části těch populace výsledků, které máme k dispozici. Takže logo žáby je vlastně přátelské. Naštěstí máme prostředky, jak prokázat, že to opravdu je nesmysl, protože zdravotní nezávadnosti potravin je v České republice věnována obrovská pozornost. A součástí kontroly té zdravotní nezávadnosti jsou i namátkové nebo systematické podle okolností kontroly přítomnosti radionuklidů v potravinách. Zopakuji, jak jsme předpokládali, v potravinách, jejichž vzorky byly předloženy k přeměření, nebylo objeveno vůbec nic, co by tam nemělo být. Z hlediska radioaktivity, pravděpodobně i z hlediska jiných komponent nebo přídavků, nebo nevím, jak to ta dezinformační scéna podává. Ale já si myslím, že je důležité, že máme možnost ukázat výsledky měření, protože jinak se s misinformacemi a zlovolnými lžemi, což dezinformace jsou, bojovat nedá. Takže
potraviny, které jsou v České republice, jsou velmi přísně kontrolovány. Jakmile se něco objeví, šarže se stahuje, ale z hlediska radioaktivity jsme nikdy nic takového neobjevili od Černobylu. Dezinformace, tedy zlovolně šířené lži, cílí na znejistění lidí tak, aby nedůvěřovali institucím, nedůvěřovali státu a tím pádem se pak snadno ten stát stane obětí hybridních válek. My můžeme ty nástroje hybridní války pozorovat, nebudu spekulovat o tom, kdo je používá, asi to divákům dojde, ale v každém případě i takhle pitomé dezinformace, které se týkají loga žabičky na potravinách, mohou přispět ke znejistění společnosti a to je to, co ten náš nepřítel chce. Tak teď už to víte a my pro vás právě připravujeme další díl Sdílejte, než to smažou. Uvidíte už brzy na YouTubeovém kanálu Tuna Versus a kompletní bonusové materiály na Hero Hero. Ještě ale nevypínejte, čeká vás překvapení. Mějte se hezky a brzy na viděnou. Já jako vůbec nechápu, co všichni mají, prý to jsou nějaký brouci nebo cvrčce, já nevím, co všechno. Brouci, cvrčce. Lentilky se žabičkou na obale jsou naprosto bezpečné. Tak doma, vůbec nic se neděje, všechno je celý, byla to jenom momentální nevolnost a fakt nechápu, co všichni mají, to nějaká radioaktivita nebo co, já to fakt nechápu, nějaký to vole keci v kleci. Sami vidíte, že ani po několika dnech se vůbec, ale vůbec nic nezměnilo, všechno je jako dřív.